úřadu. A ta nejvyšší hodnota jak pro ženy, tak pro muže je v Ústeckém kraji. A druhý v závěsu je Moravskoslezský a Zlínský kraj. Výborně na tom Praha a ostatní úžasné lokality. Můžeme samozřejmě mít jednoduchou zkratku a říct si, tak to je z toho znečištění, ne. Je to vždycky z komplexu důvodů, které obklopují člověka a které ho vedou k nemoci. Toto je obdobný obrázek, který vypovídá o ženách. Opět je to standardizovaná míra úmrtnosti, čili to je, jako kdybychom měli všude stejně starou populaci a tím pádem můžeme srovnávat jednotlivé kraje. Opět ženy v Ústeckém kraji a ženy vlastně ve Zlínském a už mají v Moravskoslezském kraji jsou na tom nejhůře. Tak tam je to, prosím vás, zase říkám, i u těch žen je to komplex vlivů, které ženu obklopují, je to prostředí životní, kvalita života, mezilidské vztahy, výživa a tak dále. No a také to, co jsem zapomněla, a už to říkal pan doktor Šrám, je to také o tom, že ta populace, která umírá, je ta populace, která přežila to nejhorší období, které v tom území bylo. To jsme my vlastně. A které to byly 50. léta, 70. léta, 80. léta a zaplať pánbu léta po 89. Ale ta dávka, kterou jsme, bych řekl, načerpali v vozovkách, ta nás neopustí. Ta vykonala své, i když vlastně co vdechneme, tak i dílem vydechneme. Ale persistentní látky zůstávají a organismus reaguje na zatížení a zapisuje se to až do genetického fondu a můžeme vlastně o tom potom hovořit i u třetí generace, která se narodí vnučky dcer, babiček, které v tom území žily. To můžou mít postižení. Zajímavé je, tady se hovořilo o měření, můžeme si myslet o každé stanici, že je umístěná špatně, ale oni jsou kategorizované na mezinárodní úrovni a ta třeba ta zmiňovaná, ta úplná stanice reprezentuje asi 870 obyvatel v Radvanicích z důvodu největšího zdravotního rizika. Ona tam měří, protože tam je velké zdravotní riziko pro ty lidi. Těm lidem je jedno, co dýchají, jestli to je z malých zdrojů, anebo z velkých oceláren. To prostě ten lidský organismus neoddiferencuje. A jinak měříme to, co se měřit dá, to, co je závažné pro lidské zdraví, to, co se vyskytuje všude, ubiquitérně, to, co se může změnit ještě, než to vdechneme, nebo potom i v našem těle, nebo v těle živočichů, který s náma žijí v prostředí. Jinak důležitá samozřejmě je také otázka persistence. A tady bych jako se nelobovala za tu rtuť, která byla zde zmíněna, protože my tady spálíme hodně uhlí a ta rtuť se rozptýlí a opravdu těmi ostředivými silami se dostává na sever a Švédové z těch minulých let s náma mají jaksi zkušenosti, protože vlastně ta se dostává až vlastně do té polární oblasti a do severní zemí a je tam od nás, od Polska, zpívalý bývalý NDR. Takže persistence je také důležitá, bohužel to se neumí kontinuálně měřit, a takže to měří se asi na dvou místech v Čechách. No ale jinak samozřejmě důležité, jak velká populace je pokrytá tím znečištěním a zda v ní existují zranitelné skupiny, to jsou ty, které bych řekla, za sebe nemohou, nebo jsou na tom hůře, než my tady bojovníci, poslanci a tak podobně. Ti, kteří tady nemluví. A nejvýznamnější skupinou jsou děti. No. Jinak teda samozřejmě ty velké zdroje, co mají velké komíny, tu úžasnou vymoženost asi z 19. století, velký komín, tak jak si rozptylují znečištění do velkých dálek, takže účastní se, i když malinko, na tom dálkovém znečištění. A když bychom to opravdu počítali za celou Evropu, tak by ten příspěvek byl větší než v Čechách.
je na tom zdraví. No, lidský organismus přijímá znečištění z ovzduší nejen tedy dýcháním, ale i dalšími cestami. Podle charakteru té látky, která se do ovzduší dostává, znečištění dýcháme, pokud to je persistentní látka, zůstává v prostředí, může se dostávat i do vod, můžeme to pít, můžeme se setkávat s kontaminovanou zeminou po znečištění, takže vlastně to může vstupovat do organismu všemi cestami, může se to dostávat i do lidského těla potravou, která je kontaminovaná znečištěním. Tak, známý obrázek dýchacích orgánů, kde vidíte horní, dolní cesty dýchací a podle vlastně těch jednotlivých etap se můžou uplatnit negativní vstupy aerosolových částic. Nejjemnější částice pronikají do sklípku, teď je to vlastně docela říká hit. Ultrajemné částice procházejí sklípky, dostávají se do cévního řetiště, a do krve, do krevního oběhu a do orgánů, které jsou vzdálené. Takže to znečištění těmi ultrajemnými částicemi, které vznikají většinou sekundárně, z těch oxidů dusíku, z těch plynných látek, jako je oxid siřičitý, tak ty prostě se mohou v našem těle uplatnit. Tak, to je taky známý obrázek US EPA, omlouvám se, to měla psát do zdroj, a je to o tom, jak se vlastně to znečištění uplatní, jaký má efekt. Je to pyramida vlastně efektu. Nahoře ta nejmenší část, ale nejzávažnější, ta se týká úmrtí a obyčejně to úmrtí potkává ty participanty senzitivní populace. Ty, kteří už byli nemocní, nebo už jsou starší, nebo jsou ve stresu a tak podobně. Další vlastně balík efektů se týká onemocnění osob, které potom můžeme sledovat, když sledujeme hospitalizaci nebo návštěvy na pohotovosti nebo výjezdy rychlé záchranné služby a tak podobně. Další efekty jsou vlastně návštěvy lékaře, omezení denních aktivit, sem také patří pracovní neschopnost. V současné době se velmi špatně sleduje, protože máme všelijaké sick day a různé výhody, které potom do toho v tom rají roli. Ale nicméně je to velmi efektivní, bych řekla, znázornění, potom, když vlastně používáte extrapolovaná data a znázorňujete, jak působí ten který zdroj na zdraví. To, co můžeme přehlédnout, a co bych vám předvedla, když bych si nevzala prášek, to jsou příznaky dýchacích onemocnění, požívání léků a astmatické záchvaty. My jsme to sledovali v jednom projektu před 3 lety. Vyšla nám vazba, bych řekla, akcentace astmatu a přítomnosti příznaků u dětí z naší ústecké oblasti. A závislost byla největší na oxidu dusičitém a na už vlastně téměř se vytrácejícím oxidu siřičitém i v těch nízkých koncentracích. No a to poslední, vlastně, co nám může ovlivnit znečištění, to plicní funkce, to většinou na člověku nevidíme, pokud to nehledáme. Když vlastně efekt nehledám, tak ho jiný nenajdu. A také změny srdečního rytmu a změny koagulace, čili takové ty funkční změny, které nejsou vidět. Tak. Tady jenom opakování, co dělá oxid siřičitý. Zajímavé je, že v pracovním lékařství se popisují koncentrace, které ten organismus můžou poškodit na 10 000, což je limitní hodnota pro pracoviště. Mikrogramů v kubickém metru. U nás samozřejmě ten limit krátkodobý je nižší. A jinak poslední epidemiologické studie hovoří o tom, že oxid siřičitý se uplatňuje i v těch nízkých koncentracích a že má efekt bezprahový.
Tak jinak má také čichový práh a někdy v těch směskách i z těch velkých komínů za špatných inverzních podmínek je zjistitelný nosem. No, oxid dusičitý, tak to je další významná látka ze znečištění, vzniká spalování fosilních paliv, zejména v mobilních zdrojích a také v uhelných zdrojích. A oni vlastně u nás to je ana partes, jak mobilní zdroje, tak velké zdroje spalovací jsou emitenti téměř stejného množství oxidu dusičitého, teda oxidu dusíku, pardon. No, a jinak ten se uplatní, prosím vás, pěkně v lidském těle, až když ho vdechneme. Ten osloví, bych řekla, sklípky a dolní čety dýchací, kde potom se vlastně vznikají příznaky zánětu, podráždění, vycestovávají ty naše buňky, které realizují obranyschopnost a může vzniknout při vysokých koncentracích vlastně i pneumonitis, což připomíná zánět plicní. No jinak zase to je škodlivina, která byla určitou dobou opomíjená. V současné době se opět píše o tom, že má významný efekt na zdraví, že jsou efektivní krátkodobé vysoké koncentrace a že ovlivňují i celkovou úmrtnost, včetně kardiovaskulární úmrtnosti a respirační úmrtnosti. Částice, tak to je vlastně téma velké, podle velikosti se uplatní na zdraví ty největší v dýchacích cestách horních, tím přilepením se na ty sliznice dýchacích cest, ale oni jsou to vlastně taky částice, které zhusta zůstávají blízko zdroje. Oni jsou těžké a třeba u dopravy by měly do 50 metrů se usadit. Takže pokud nejsou nějaké povětrnostní podmínky, tak se nešíří dál. No, jemná frakce PM2,5, tak to už sedimentuje méně ochotně, ale zase daleko více se uplatňuje v lidském zdraví a ty největší epidemiologické studie byly dávány do vztahu právě s tímto znečištěním. Jinak v současné době to, co vlastně produkuje Institut pro zdraví a životní prostředí ve Spojených státech, tak dává do souvislosti s těmi jemnými částicemi i další choroby, které se nevíme, proč jich je tolik, to je třeba diabetes, chronické neurologické nemoci, postižení vývojová u dětí a to, co říkal pan doktor Šrám, vlastně to osloví i naši šedou kůru mozkovou, dávají se do souvislosti i demence, které taky přibývají. Takže je to vlastně hodně důvodů k tomu, aby se to zkoumalo a sledovalo. Jenom se hádalo o tom, jestli elektrárnu zavřou nebo ne. A tak. No, ultrajemné částice, ty mají zatím neprozkoumaný život. Ano, už budu končit. Krátkodobý efekt rovněž je podobný, projevuje se na úmrtnosti, dlouhodobý rovněž. No a jinak je to bez diskusí, že částice zdraví poškozují a že jsou u nás stále lokality, kde bychom efekt mohli sledovat. Zajímavé je, že jsou i lokality, ty samé vlastně, kde jsme zjistili zlepšení na úmrtnosti, to zjistil pan doktor Kotěšovec v rámci projektu Teplice v minulém desetiletí, před minulém desetiletí vlastně už. No, poslední velká studie byla Hrabí, kterou financovala Evropská komise. Z toho jsou vztahy dávky a účinku, používáme je při hodnocení vlivu na zdraví u různých aktivit. Naposledy jsem to použila v Brně. Zajímavé, že všechno vyšlo nejvíc v neprospěch sekundárního ozónu, který ale byl prolézal Brnem nejvíce ke zvonařce. Tam se samozřejmě krásně asi mohl generovat z toho znečištění, který tam bylo. Autobusové nádraží, emise a tedy. Tak, to už z našeho grantu, teda našeho projektu, kdy jsme sledovali astma, a my jsme sledovali taky to, jestli děti vůbec se k tomu ovzduší venkovnímu dostanou. Zjistili jsme, že se k němu prakticky nedostanou. Sedí nebo leží doma, většinou s počítačem, a těch odvážných, které sportují, bylo asi 5% pouhých. No a jinak tam vidíte vlastně, omlouvám se, že to je anglicky, všechny aktivity během 24 hodin, které děti dělaly, těch dětí jsme sledovali asi 5,5 tisíce.
No, to je to, co tady o tom měření, kdy, jaké měření je to adekvátní. My jsme měřili znečištění ovzduší u každého jednoho dítěte. Měli jsme těch dětí čtyři, víc se nám je nepodařilo sehnat a tam nebyly finance ani možnosti. A děti chodili s filtrem, který od vlastně a s čerpadlem a byl zachycen na tom filtru. Bylo to znečištění. Jak vidíte, nejhůř na tom byly děti s Ústí nad Labem a z Prahy. Jsou tam šifřičky Ústí nad Labem. To jsou ty druhé, nejprvnější. První byly to Měřice. No, zajímavé je, že jsou opravdu v Moravskoslezském kraji lokality, kde stojí za to žít a dobře dýchat. V našem případě to byla Hrabině, Opavsko. Takže chválím to tam, protože ty děti vlastně měly i nejnižší koncentraci, který u těch osobních odběrů jsme měli. Tohle jsou údaje, které jsou ze zimy a z léta. Pak jsme je srovnávali, prosím, to jsou ty osobní odběry, srovnávali jsme to, tady bohužel tu tabulku nemám, s měřením venku. Ty děti měly vždycky koncentraci tu osobně odebranou, vyšší, než jakékoliv měření v měřící síti. Protože se měřilo z důvodu zdrojů, z důvodu regulace, z důvodu, nikoli z důvodu hodnocení zdraví. Tak, toto jsou dýchací funkce, viděli jste pyramidu. Jak dopadly děti? Během dvouletého sledování jsme měli možnost z několika lokalit sledovat opravdu raz, dva, čtyřikrát během dvou let. A jak jim se už budu končit, tak se jim lepšily funkce, nejhůř na tom dopadlo Ústí, ostatní na tom byly podstatně lépe. Takže ty se nezlepšily, dýchací funkce. No. Takže to je zase, to už je poslední slide, kdy vlastně jsme sledovali, jak vlastně ty funkce plic byly ovlivněny dětské z tohoto projektu znečištěním a udělal se velký regresní model, lineární, který zase, bych řekla, zjistil, že i když jsou koncentrace oxidu uhličitého nízké, uplatňují se na zdraví a rovněž také částice. Tak. Ne vždy nám to vyšlo, ale tohle byl takový jako závěr. Tak, a teď jsem z toho vypla, ale tam už bylo jenom poděkování. Takže děkuji za pozornost. Děkuji. I tato prezentace bude viset na stránkách výboru, takže se k ní můžete vrátit. Otevírám diskusi. Doktor Šrám. Já bych měl jednu poznámku k tomu, co říkala doktorka Rychlíková. Sice bych rád upozornil na to, že v 70. a 80. letech se v pánevních okresech rodilo dvakrát více dětí s nízkou porodní hmotností, to je méně než 2500 gramů. A na základě toho, co my dnes šili, to jsou určitý funkční nedostatečnosti. A když těm lidem bude víc než 50 let, či to znamená po roce 2020, u nich musíte předpokládat zvýšený výskyt kardiovaskulárních onemocnění a diabetu minimálně. Čili, že by bylo dobré, aby se připravil preventivní program, aby se na tyhle ty věci myslelo a věnovala se jim zvýšená péče právě díky té zátěži, kterou měli v době, kdy probíhal nitroděložní vývoj. Děkuji. Děkuji. Další přihlášený do diskuse. Pán Rataj. Já mám jenom jednu drobnou poznámku, já nechci tady vyznít, já velice si vážím toho, že všechny tyhle studie jsou dělány a nijak nespochybňujeme to, že průmysl je emitentem a musí a bude dělat i nadále. Ta mise neskončila. Na druhé straně, znovu to tady zaznělo, já jsem hluboce přesvědčený, že měřící stanice, kterou se tady zmínil v Radvanicích, je skutečně neměří tak, jak má a je to dáno tím, že nesplňuje parametry umístění stanice. Můžu vám ty parametry tady umístit a můžu vám to i ukázat. Jeden z parametrů je, že nemůže být umístěná v místech, kde může způsobovat vyšší zátěž, být ovlivněna něčím jiným. V tomto konkrétním případě je ovlivněna tím, že je postavená přímo mezi domy, které mají lokální topeniště a kolem toho jsou vysoké stromy, které znemožňují přesný přelet. A z hlediska toho,
toho zaměření, o kterém jste hovořila, teda respektive reference, tak rozhodně to není 800 domů, tak jak jsme si nechali zpracovat. Takže my pouze říkáme, pracujeme s objektivními fakty, protože nemáme vysvětlení pro to, a řeknu to na posledním příkladu, když foukal vítr opačným směrem, to znamená od téhle stanice přes velký zdroj znečištění do Vratimova, kde je další měřící stanice, tak na vratimovské měřící stanice byly pořád nižší hodnoty než na té bartovické. A můžu vám těch příkladů ukázat několik. Děkuji. Kovala, myslíte, že tam ten vzduch v těch Radvanicích nikdo nedýchal? Cože nedýchal? No, jestli tam lidi dýchali. A měli nárok vědět, co dýchají. 200 metrů od toho je jiná měřící stanice. Vyšlo čaro, kde jsme dělali nějak ukázat, tady to mám všechno ukázat, která má o 11 bodů nižší hodnoty než tato stanice, která je umístěná v rozporu s pravidly umístění stanice. A můžu vám to znovu prokázat. No, když dáme lokální, respektive to řekla, osobní odběrák na osobu, která bude bydlet v Radvanicích, tak stromy, ne stromy, ty koncentrace bude mít vysoké. No bude, já s tím nespochybnuju, akorát, že tady se uvádí Radvanice jako nejvíc znečištěné místo podle téhle měřící stanice a druhá referenční stanice, která je prostě na správně, je 200 metrů vzdušnou čáru jinde, má úplně jiné hodnoty a nikoho to netrápí. No, oni určitě ty hodnoty nejsou nízké, ale je takhle je dobře zachycen život v hotspotu a podmínky lidí, kteří tam žijí. Já to myslím, že to je cenné měření. Znovu vám říkám, že to je ovlivněno lokálními topeništi, mezi kterými ta stanice je umístěna a nemá být umístěna a nikoho to netrápí. Zdá se, že se neposuneme dál v téhle otázce. Je tady další vstup, prosím, pan Kožovouch. Děkuji, Jiří Košnou, Hnutí Duha. Já si myslím, že tady tahle poslední prezentace by ukázala, že ta debata o tom, jestli máme řešit jenom tenhle zdroj nebo jenom jiný zdroj, asi jako úplně k cíli nevede. Myslím, že se ukázalo, že musíme řešit všechny ty relevantní zdroje, prostě zdroje velkým zdrojem emisí. Tady třeba v případě prekurzorů sekundárních částic je určitě ta velká energetika, jak se ukazuje, pokud tady vidíme, že i dokonce, a mě to osobně překvapilo, že i oxid siřičitý stále může být v některých konkrétních případech problém, tak to jenom potrhuje to, že tohle řešit musíme, což vůbec nechci zpochybnit, že největší dopad na emisní situaci, na to, co dýcháme a tak dále, i na překročování limitů mají lokální topeniště. Myslím, že ta debata jako si přehazování ze zdroje na zdroje, kdo to má řešit a kdo to řešit nemá, je myslím na základě zbytečné zdroje, k tomu jsme se dostali dál a musíme opravdu se bavit o všech těch zdrojích a v případě, že se budeme bavit o těch velkých zdrojích, tak prostě má smysl se bavit o tom, na kterých zdrojích ty opatření primárně dělat. Pokud se bavíme na základě těch podobných pozměňovacích návrhů o těch největších zdrojích, které spalují naprosto většinu třeba hnědého uhlí v České republice, musíme si uvědomit, že jenom třeba uhelná elektrárna Počerby spaluje téměř stejné uhlí jako všechny uhelné teplárny dohromady, tak si myslím, že jakoby je to správná doba o tom, jak to zacílit. Prostě ty opatření na velkých zdrojích se tady dělat budou muset, už z toho, že ta evropská legislativa existuje a myslím si, že je dobré se bavit o tom, kde se mají udělat, aby to nejvíc snížilo emise znečišťujících látek, ale taky, aby to nejméně dopadlo na energetickou bezpečnost a ceny energií. To si myslím, že je jako důležitý rozměr té debaty, ne se bavit, jestli máme něco ještě dělat s velkými zdroji, ale jak to udělat, aby to bylo nejefektivnější a z hlediska dopadů co nejmenší. Děkuji. Děkuji, prosím, máte slovo. Já mám tentokrát dotaz, ne komentář. K tomu pozměňovacímu návrhu, protože rozdíl mezi tou směrnicí IED, která je platná, přes kterou vlak nejede, v těch NOXech je 200 mg. BAT je 175 mg. Paní doktorko, já budu mít dotaz na vás asi. Jo. Směrnice IED je 200 mg NOXu a BAT je 175 mg NOXu na kubík. A
Když se bavíme třeba o těch Radvanicích, ať už je to dobře změřený nebo špatně změřený, zřejmě je to špatně umístěný a dobře změřený, jak jsem pochopil problém, ale jak se těch teda 25 mg NOXů, které, když si teďka zavedeme povinnou, povinně bat od zítra, že bychom si zavedli, o těch 25 mg, že musíme dolů jako všicky, nebo nejedou, nebo do roka musí, nebo do 5 let, to je jedno. Ale jak se těch 25 mg NOXu projeví teda v těch Radvanicích na těch lidech? Projeví se to nějak, jaký to bude mít vliv? Děkuju. Mě Rychlíková. Myslíte na tom velkém zdroji? Ano, na tom velkém, protože toho malého se ty baty netýkají. To řečnická otázka. Když bych spočítala všechny lidi, kterých se to dotkne, tak toho napočítám dost. Takže 25 mg jako 10% znečištění je pro vás relevantní hodnota. V tomhle případě ten BAT versus IED. No, vy jste mi tady jak si postavili před trojčlenku a pro doktora to je vždycky hrozná věc. Ale jako já to beru principiálně. Jakýkoliv znečištění je dobrá, a jeho snížení znečištění je dobrá věc. A to, že se mi to samozřejmě, když vlastně člověk hodnotí ty hodně velký zdroje, tak ten rozptyl a ty minimální příspěvky 0,000 něco z rozptylové studie, tak jako napočítat to nějaké poškození, to jako opravdu nejde. Ale když si tam jiný ukazatel, třeba ty dny dali nebo něco takového, tak to už potom můžu používat plošně a napočítám na té velké ploše ten zkrácený život. Jo, ale nebude to v tom místě, ale v tom celém velkém území. Každému trošku malinko to ubere. Abychom nezvyšovali ztrátu časovou, tak poslední přihlášený pan Zahradník. Já jenom řeknu krátce, snížení, paní doktorka říká ty větu, snížení, každé snížení zatížení je dobrá věc. S tím nelze než souhlasit. To je pravda, jenomže je taky tady zase ale druhý veřejný zájem, a to je zajištění energie a tepla. A pokud ty cesty k tomu jakémukoliv snížení emisí jsou jaksi akceptovatelné, tak se dostáváme do velmi značného konfliktu. S tím ovšem, že ti, kteří zastávají tu cestu ke snížení emisí, jsou, řekněme, ti ušlechtilí, a ti, kteří brání tu energetickou kapacitu pro zajištění tepla a energie, jsou ti neušlechtilí. Tak to je možno vnímat a tak to tady, neřeknu, že to zaznívá takhle, ale je to, tak to prostě stojí. A já myslím, že to tak není a my musíme od toho odhlédnout a musíme sledovat oba ty veřejné zájmy, které jsou podle mého názoru vyvážené. Děkuji. Poslední bude paní Gušlová. Zoja Gušlová, dobrý den, děkuji. Já jsem soudní znalkyní v oblasti se specializací asbest a samozřejmě bych chtěla ještě doplnit tady do diskuze v rámci ochrany ovzduší a ochrany zdraví obyvatelstva, že ještě jedním dalším hodně významným zdrojem znečištění, což možná pro některé z vás bude překvapení, je těžba lomového kamene, který sekundárně obsahuje asbest. Česká republika má více jak 20 kamenolomů, které distribuují kamenivo o různé frakci po celé České republice a samozřejmě tím velkým znečištěním a tím pádem i emisí respirabilních asbestových vláken běžně do vnějšího prostředí, ale i do vnitřního prostředí, tak samozřejmě ten dopad je tady významný, protože těžba kamenolomů se zvyšuje a my se tady bavíme o emisích, které jsou v řádech, v nich záleží na počasí, tisíce, v řádech tisíců, desítek tisíců a přímo v těch dotčených kamenolomech se bavíme o řádech stovek tisíců a milionových koncentrací respirabilních, tedy vdechnutelných asbestových vláken na metr krychlový. Tato oblast v současnosti zatím není nějak vykrytá legislativně.
To znamená, že v rámci ochrany ovzduší teď nám končí zimní období, to znamená, že tento lomový kámen se používá i jako posypová drť, takže v době, kdy byla zima, jo, na své špici a samozřejmě se běžně například na Brněnsku, Plzeňsko, co jako soudní znalkyně můžu uvést, tak se běžně používá jako posypová drť. Teď se blíží konec zimy a v rámci úklidových činností si nedovedete představit, jaké emise těch respirabilních asbestových vláken se vlastně dostávají běžně mezi obyvatelstvo. A my všichni jsme hypoteticky každodenními, dá se říct, konzumenty, protože ve velkém inhalujeme respirabilní asbestová vlákna běžně v prostředí, kdyby jsme to ani nečekali. Je to problematika, o které se ví, ale zatím se o ní málo hovoří. Já samozřejmě na závěr tohoto semináře si dovoluji tuto problematiku alespoň malinko otevřít a poprosit všechny zúčastněné pro tu budoucnost, jestli by byla příležitost se tomu věnovat, protože je to v rámci ochrany zdraví nás všech dost důležité a to nehovořím o druhé oblasti, kdy dochází k odstraňování asbestové zátěže v našich nemovitostech, v průmyslových areálech, způsobem, který je v rozporu se zákonem, to znamená, že tam ta inhalace zase je to ta druhá část, kde ať už zaměstnanci, kteří odstraňují asbestovou zátěž, byť na to tady jsou zákony, tak ty zákony se bohužel ve velkém obcházejí a uzavřela bych to, to obcházení zákonu znamená při tom odstraňování asbestové zátěže, že za jeden kalendářní rok cirka 99% odstraněných asbestových materiálů odkudkoliv je v rozporu s platnou legislativou České republiky. To znamená, že i z tohoto úhlu pohledu se zdraví poškozuje ve velkém a má to hlavně ten negativní dopad pro dětskou populaci, protože dětská populace je vystavená ať už těm venkovním emisím, tak i vnitřním emisím v prostředí, kde se pohybuje. Jak paní doktorka z té studie zrychleně ukázala, naštěstí se nám děti přestaly hýbat. To znamená tím, že jsou neaktivní, tak samozřejmě nádech, výdech, tím těch respirabilních asbestových vláknitých částic méně vdechnou. Ale úplně na závěr je důležité říct, že my tyto částice vdechneme, už je v životě nevydechneme. To znamená, že pro tu budoucnost i těch následujících generací, protože asbest je nejenom karcinogen, ale i prokázaný lidský mutagen, to má zase další negativní dopady. Děkuji. Tak chtěl bych poprosit pana Bedřicha Moldána jako posledního řečníka tohoto odpoledne. Děkuji za slovo a za pozvání. Myslím si, že to je výborný počin. Dovolím si pogratulovat výboru, že takovýto seminář uspořádali. Já nebudu příliš zatěžovat váš časový sklus a budu velice stručný, jenom mi dovolte pár poznámek. První poznámka k té tabulce, respektive k těm údajům, které tady kolegyně Rychlíková citovala, to znamená ta mortalita zvýšená v Evropě, v rámci Evropské unie a v České republice. Jenom bych doplnil, že ta čísla, která byla uvedena, tak se týkají předpokládané mortality z důvodu jemných částic PM2,5, ale že tady jsou ještě další částice a další součásti ovzduší, které ještě to zvyšují. Takže je to ve skutečnosti ještě smutnější ten pohled na celou záležitost jak v Evropské unii, tak specificky v České republice, protože je třeba říct, že v rámci srovnání evropských zemí tak je na tom Česká republika velice špatně, jedna z nejhorších situací v celé Evropě. Zároveň chci podotknout, že podle nových studií, a to bych na kolegu Berana reagoval, je
skutečně velice důležité to další snižování těch různých nepříznivých složek škodlivin v ovzduší, protože se ukazuje, že i ty koncentrace, které nejsou obecně postihovány legislativou, ale jsou i nižší, takže výrazně přispívají k těm negativním zdravotním vlivům. Takže je to věc vážná a rozhodně je správné, že se na ní zaměřujeme. Další poznámka se týká toho spalování uhlí v těch velkých zdrojích. Chtěl bych upozornit, že v současné době v rámci celé Evropy je velmi intenzivní tlak na to, aby se vůbec uhlí přestalo používat. A je návrh na to, aby se přestalo používat vůbec uhlí v Evropě do roku 2030. Takže to samozřejmě zatím asi není předmětem nějaké konkrétní legislativy, ale rozhodně takovéto snahy jsou a myslím si, že bychom si toho měli v České republice velmi pečlivě všímat a dokázat na to nějakým způsobem reagovat. Zároveň s tím souvisí to, že tenhle ten návrh, tyhle ty návrhy, tenhle ten tlak je zejména v souvislosti se snahou snižovat emise skleníkových plynů, to znamená v tomto případě oxidu uhličitého, ale je třeba si uvědomit, že vždycky, když se produkuje CO2, takže to je spojeno s těmi dalšími škodlivinami a že tedy to má smysl i pro ty ostatní látky. Takže to je k tomu uhlí. Já bych chtěl zdůraznit, že opravdu nevěřím a nezdá se mi, co tady bylo zdůrazněno mnohokrát, že všechno vyřeší rozptylové studie a podobně. Já si myslím, že musíme vycházet z toho, že už dávno neplatí to staré heslo, které bylo někdy v 50. letech a v 60., které anglicky říká solution for pollution is dilution, to znamená, že stačí udělat velký komín a všechno se rozředí a nám to nebude vadit, tak to opravdu teda už dávno jsme jinde a žijeme v Evropě a myslím si, že je potřeba dělat prostě závěry z celé Evropy. Naše centrum několikrát hodnotilo různě vlivy třeba prolomení limitů těžby a zvýšené těžby a vždycky nám vycházelo, že pokud se započítá vliv na celou evropskou populaci, takže to je podstatně výraznější i vyjádřeno třeba v monetárních jednotkách, než jenom se zaměřit na Českou republiku, tak na to bych si dovolil jaksi upozornit, že musíme se trošku na to dívat z širšího hlediska. Jinak bych chtěl také zdůraznit, že kolega z Mostu si pochvaluje právem, že je tam přeci jenom to prostředí podstatně lepší, než bylo dříve, ale je třeba si uvědomit, že to zlepšení, ke kterému došlo, také nebylo zadarmo a že prostě to všechno bylo vždycky na základě velkého úsilí celé řady lidí a velkých nákladů a i toho, že byli někteří nikdy my máme často tendenci hovořit o takzvaných win-win solutions, to znamená řešení boje o zisku, že všichni na tom vydělají, jenomže taková řešení nikdy nejsou. Vždycky existuje někdo, kdo na tom doplatí a je potřeba si toho velmi dobře všimnout a těm skupinám lidí, kteří tím by mohli nějakýmkoliv opatřením trpět, tak je třeba jim nějakým způsobem pomoci kompenzovat a podobně, takže to je něco, co pořád my si neuvědomujeme, že vždycky tady budou někteří, kteří na to nějak doplatí a že je potřeba jim v tom pomáhat. Poslední poznámka
se týká těch slavných kotlíkových dotací a změn paliv a podobně. Bohužel platí, že největšími zdroji těch jemných částic jsou právě ta lokální topeniště a v podstatě moc nezáleží na tom, jaké palivo se tam spaluje. Samozřejmě uhlí je horší než dřevo, ale ani to dřevo není nijak ideální. Spíše záleží na tom, jak kvalitní ta topeniště jsou, přičemž ta kvalitní topeniště jsou několikanásobně dražší než ta topeniště nekvalitní a také samozřejmě záleží na tom, jak lidé topí, ale je potřeba se na tohleto opravdu zaměřit a nezůstat u toho, že jenom se třeba vymění kotlíky. Myslím si, že ty snahy po zakázání toho uhlí a hledání cest, jak najít jiné způsoby, aby samozřejmě lidé nemrzli a podobně, to si myslím, že je velice, velice důležité a doporučoval bych, aby se tyhle cesty hledaly. Je třeba říct, že jenom závěrečná poznámka, že to výrazné zlepšení, ke kterému v Ústeckém kraji, dřívějším severočeském celém došlo, z největší části bylo způsobeno rozsáhlou plynofikací. A ta plynofikace něco stála samozřejmě. Konkrétně se na to, já si docela dobře pamatuju, že se na to uvolnilo tehdy 6,3 miliard, no, což měl na to velký vliv náš zesnulý nedávno kolega Tomáš Ježek, kterému ještě dodatečně všichni za to jsme vděční. A myslím si, že tahle ta cesta pořád ještě není doceněna. Já samozřejmě chápu všechny možné překážky, které tomu brání, když si představíme situaci, ve které byl například v tehdejší době vedení ČEZu, který měli 7 let na to, aby se vyrovnali s oxidem siřičitým a nějakým způsobem to zvládli a určitě to teda nebyla jednoduchá záležitost, tak prostě chci zdůraznit, že to skutečně záležitost jednoduchá ani levná není a že ale musíme vycházet z toho, že skutečně cílem je zlepšení zdraví lidí. Vůbec se mně nelíbí, když se, jak pan kolega Zahradník zmínil, dělí lidi na ušlechtilé a neušlechtilé, tak to samozřejmě absolutně není. A prostě měli bychom najít společnou snahu situaci zlepšit. A jisté je, že tady se celá řada těch veřejných zájmů proti sobě staví a jsou v konfliktu, ale to už je úkol politiky, aby právě ty různé aspekty těch veřejných zájmů a různé veřejné zájmy se snažili co nejvíc slaďovat. A ne je, co možná stavět do protikladu, nejbrž hledat společné řešení. Takže děkuji za pozornost a vidíte, že jsem byl velice stručný. Děkuji panu Moldanovi, přihlášený pan Zahradník. No, já taky panu profesorovi děkuji za jeho přednášku, která byla pro mě tedy hodně jako filozofická, hodně pojímající problém z takového obecného hlediska. Já jsem si z toho nejvíc, jak si teď vzal, když jste říkal, pane profesore, dobře, tak zakázat uhelnou energetiku a hledat cesty, jak ji nahradit. Já samozřejmě takhle přísná slova nechci použít, ale když už teda vůbec o útlumu a nakonec i zákazu uhelné energetiky mluvíme, tak by ten gard měl být obrácený přece. Hledat cesty, najít je a pak prostě definitivně uhelnou energetiku utlumit, protože pokud my ji utlumíme nějakým zákonným opatřením,
začínajícím třeba už v té koncepci energetické, pokračujícím třeba pozměňovacími návrhy paní předsedkyně našeho výboru, tak budeme jaksi v čase velmi rychlí. To je ten časový okamžik, který je vlastně řádně několika let, ale hledání těch cest není takhle rychle a tím se pak staneme třeba závislými na plynu, ale ten plyn my nemáme, ten dovážíme z větší částky z Ruska a to není dobrá věc být na Rusku závislými. Zmínil jsem už tady, jaká je klopotná cesta dalšímu zdroje energie, to je energie jaderná. A i to je věc, která je v řádu ne jednotlivých roků, ale minimálně dekád. Čili i tohle to je věc, která je v budoucnosti a obnovitelné zdroje, ty nám naši situaci energetickou, hlavně ty, co do tepla nevyřeší, nakonec víme dobře, že naši ekonomiku zakěžují každý rok 40 miliardami dotací. Kolega zmínil poměrně jasnou věc. Prosím, mohl byste ukončit. Ano, vzít rozum do hrsky a pokusit se rozumnou ekologizací těch zdrojů, které jsou k dispozici, on je jmenoval, že jo, překlenout tu dobu těch, řekněme, 20 let, které nás čekají do té doby, než bychom pak byli schopni uhlí úplně nahradit. Děkuji, pane Moldane, chcete reagovat? Ano, samozřejmě velmi souhlasím s kolegou Zahradníkem, že je potřeba nacházet ty cesty, jak tu uhelnou energetiku nahradit. To je nepochybně zcela základní věc a v tomhle konkrétním případě si musím postěžovat, že Česká republika v tom naprosto zaostává za celým světem a Evropou. A když se podíváme na to, jak se u nás zavádějí obnovitelné zdroje, tak vidíme v posledních letech dokonce stagnaci na rozdíl od rychlého postupu všude na světě. A je to smutný pohled na takovéto grafy. A samozřejmě, že má kolega Zahradník naprosto pravdu, ale na druhé straně, když nic pro to neděláme, tak prostě dojdeme do situace smutné, že jednou teda ta legislativa přijde a my budeme koukat, co teda jako, a budeme říkat, dík, my na to nejsme připravení, no nejsme, když teda nezačínáme včas. Takže to je prostě, bych řekl, naprosto jasná zpráva a vidím v tom určitou naléhavou výzvu, abychom teda něco v té věci opravdu dělali. Děkuji, paní Seitlová. No děkuji. No, pan profesor řekl mnoho z toho, co si osobně také myslím, ale já teda řeknu tu obecnou tezi. Víte, my teď tady máme před sebou zákon ochrany vzduší a to ministerstvo se úplně vzdalo ambice něco zlepšovat, něco napravovat, to je jenom to, co nám říká směrnice Evropské unie. A já dám jeden konkrétní příklad. Já jsem právě se to tady zmínilo, že provoz kotlů je problémem a že jistě dáváme peníze, ale není jenom o to dát ty peníze, ale pak následně tedy taky sledovat, jestli ten kotel a jestli to topení odpovídá. Před rokem a půl jsem poslala tedy podnět s tím, že kontroly kotlů, které byly povinné v roce 2016, tak byly nesmírně drahé a vydělala na tom skupina určitých lidí a ty běžní lidé na to prostě neměli a velice si stěžovali. V návrhu novely zákona, tak jak mi bylo slíbeno, nic k tomu není. Takže já jako znovu připomínám, že jsou to věci, které opravdu zůstávají ležet. A já jenom tak jeden aspekt, který tady byl, my pořád plačem, teda, že tu energii nebudeme mít. No, my tu energii nebudeme mít, ale my přece víme, a to tady bylo řečeno, kolik té energie vyvážíme. Takže otázka nezní, jestli tu energii budeme mít nebo nebudeme mít pro sebe, ale jestli chceme mít jako vývozní artikl a za jakou cenu. Za cenu zdraví těch lidí. Tak já myslím, že je to trošku politicky postavené jinak, než se tady o tom hovoří. Děkuji. Reakce paní Peštové. Já jsem ve svém úvodním slovu paní senátorku říkala, že Ministerstvo životního prostředí ve své legislativě má velice ambiciózní cíle, co se týče emisních
Já nevím, jestli jste mě poslouchala, věřím tomu, že určitě jste mě poslouchala. Ohledně těch kontroly kotlů, samozřejmě tím, že jsme se zákonem o ovzduší tady už byli jednou a chtěli jsme, aby se ten zákon o ovzduší projednal co nejrychleji, tak jsme museli ten zákon předložit v tom znění, v kterém byl předložený jako poprvé, aby jsme nemuseli znova přes legislativní radu vlády a nemuseli jsme opět přes všechny komise procházet. Tudíž jsme do toho zákona mohli dát maximálně legislativně technické úpravy, což jsme udělali. A aby jsme ošetřili to, co jsme slíbili, tak je tady pozměňovací návrh, který samozřejmě uplatnila paní poslankyně Eva Fialová, za to jí strašně moc děkujeme, kde napravujeme právě to, co jste právě zmínila, to znamená, aby nebyly ty jednotlivé domácnosti zatěžovány těma sumama, jak bych to řekla, v každém regionu jinou, samozřejmě každý si tam do toho započítá dojezdovou vzdálenost, která je delší než obvyklá, protože proč by nemohl být 100 km nebo 150 km, když tam samozřejmě ten revizní technik je poblíž, takže jsme to opravdu opravili, udělali jsme, myslím si, že i kompromisní, takový, že jsme spolupracovali i s druhou stranou a ten návrh je opravdu vyprecizován. Já jenom velice krátce a určitě nemohu souhlasit s paní senátorkou, se na některých věcech samozřejmě shodneme, ale v tomto případě musím zareagovat, že se ministerstvo vzdalo svých ambicí, rozhodně to není pravda. V tomto zákoně, který teď leží ve sněmovně, to nebylo možné řešit. A paní senátorka moc dobře ví, že naše legislativa je opravdu v řadě věcí mnohem přísnější, než je ta evropská. Týká se to nejenom těch domácností, kde Evropa v podstatě zavádí nějaká jednotná pravidla k roku 2020, zatímco my je máme v postupném náběhu od roku 2012 a rokem 2002 se to finalizuje. Týká se to středních spalovacích zdrojů, kde evropská směrnice nám před 2 lety zkomplikovala situaci, protože my jsme měli nastaveny nějaké emisní limity, kdy Evropská unie přišla se svými vlastními, které jsou v řadě případů mírnější než ty naše, a my jsme se samozřejmě dostali do určitého tlaku provozovatelů, abychom je zmírnili. Což jsme tedy v loňském roce nakonec ustáli a ty limity se nezmírnili. A to se takhle bych mohl jmenovat řadu dalších věcí. Samozřejmě jsou oblasti, kde vždycky je to výsledkem nějaké diskuze, kde ty dvě strany, kterých se to týká, spolu diskutují a předkládají si jednotlivé argumenty. A pokud jedné straně ty argumenty dojdou, no tak je zřejmé, že ten návrh asi neustojí a neuplatní. Myslím si, že v případě těch různých výjimek, které se tady občas zmiňují, to je prostě legitimní nástroj nejenom české, ale i evropské legislativy. A řada států je uplatňuje. Musíme si říct, jestli ty výjimky jsou potřebné nebo ne. Ale tuto odpověď my v tuto chvíli nemáme. Proto ministerstvo se k tomu návrhu paní předsedkyně Balcarové staví neutrálně. Ne, že bychom ho odmítali en bloc, ale my nemáme dostatek informací pro to, abychom se mohli k tomu návrhu postavit s kladným stanoviskem, protože ty informace na stole prostě nejsou, bohužel. Balcarová. Já jenom krátkou technickou, já co jsem viděla teda vyjádření ministerstva, tak se k tomuto pozměňovacímu návrhu stavíte negativně. Neutrálně k těm kotlíkům, k těm, já jsem si to teda četla včera, když tak se na to kouknu. Dobře, ověříme to. Jinak jenom jsem teda ráda, že jsou pozměňovací návrhy od paní Evy Fialové i myslím ještě pan kolega vedle sedící k tomu dal pozměňovací návrhy a také pan Zahradník, takže já se těším na zítřejší výbor, že se tam nad těmi pozměňovacími návrhy budeme bavit. Další přihlášený je pan Rovenský. Já mám jedno malé postesknutí a jednu otázku. To postesknutí se týká té RIA v počítání dopadů. Máte nepochybně pravdu, že ten poslanecký návrh, tak jak jsem ho četl, nemá jako v součástí, to je jasné, a upřímně řečeno s těmi zdroji, které poslanci mají běžně, aspoň jak se to pamatuje z minulého období, to asi není úplně realistické. Já bych možná očekával, že ministerstvo životního prostředí, protože ta čísla tam jsou, vy tam víte, jaké jsou limity v brefech,
takže to dokážete dopočítat sami a vy na rozdíl od poslanců ty možnosti máte. Já to celé vnímám, a možná mě paní poslankyně Balcerová opraví, jako v podstatě zoufalý pokus suplovat něco, co stát, jak už jsem tady zmiňoval, v rámci státní energetické koncepce před 3 lety navrhl a neplní to. Já bych skoro řekl, že by to mělo dělat ministerstvo. To, že se to pokouší flikovat poslanci, rozhodně není optimální. Ale možná to je lepší, než nedělat nic. Takže pokud ministerstvo životního prostředí bylo schopné ty dopady dopočítat, já nepochybuji o tom, že by to dokázalo, tak by to možná do té debaty mohlo vstoupit docela příznivým způsobem a nemuseli byste třeba dávat to stanovisko neutrální, ale souhlasné. Ale nicméně tu otázku. Ta směřuje k panu profesoru Moldanovi. Já jsem doufal, že tady zazní, jak velké jsou ty externí náklady spalování uhlí v uhelných elektrárnách. Mám pocit, že jste to nezmínili, jestli to máte v hlavě nebo případně někde napsané, jestli byste to mohli porovnat řádově, jestli to jsou miliony, stovky milionů, miliardy nebo desítky miliard ročně. A srovnat to případně s těmi investicemi, které by plnění závěru UBAT vyžadovalo. Pan Moldan. Tak to se přiznám, že jsem si to sebou nevzal, takže já vám bohužel. Takže, ale máme to samozřejmě k dispozici, takže já to výboru poskytnu. Děkuji, pan Dědič. Já jsem jenom chtěl tady na pana Rovenského zareagovat. Samozřejmě, že ministerstvo by bylo schopno ty dopady vyhodnotit, ale v nějakém rozumném čase, několik v okamžiku, kdy návrh je předložen, s námi nebyl nijak konzultován a v podstatě jakoby nemáme jako v tuto chvíli žádný prostor vyhodnotit. Takže my se můžeme domnívat, jaké dopady ten návrh by mohl přinést. A nemáme to prostě nikdo spočítané v tuto chvíli. Balcarová. Já jenom budu reagovat krátce. My jsme se teda dívali tady na to hodnocení ministerstva, co se týká teda k té nepovolení těch výjimek u velkých zdrojů, uhelných elektráren a opravdu ministerstvo dalo negativní stanovisko, ne neutrální. To znamená, že ono je přesvědčeno, že je to špatně. Takže jenom tolik jsem chtěla dodat. Krátce, paní Beštová. Já jenom chci zareagovat, že to negativní stanovisko je tam právě z těch důvodů, které teďko tady sdělil pan ředitel Kurt Dědič, to znamená, že ministerstvo nemůže se k tomu postavit, protože nemá na základě čeho se postavit. Tak je to tam zdůvodněno. Ne, pan Křížka. Já si myslím, že velkou roli se hraje v brzké budoucnosti decentralizace a soběstačnost. A cítím, že bude dobře podpořit obce, aby mohly připravit vlastní energetické koncepce. A potom vidím cestu, že mnoho lidí, já jsem zároveň praktikující elektromobilista, čistá mobilita je teďka pro nás taky velkou nadějí, že budou rodinné domy, které budou hodně soběstačné většinu roku, budou mít zapojený elektromobil v systému, budou využívat sluníčko a až bude kousek dál i technologicky otázka úložiště energie, tak hodně lidí bude soběstačných. Tak prosím, další přihlášení. Může, já bych prosil na paní předsedkyni, kdyby pokud zakážete obecně výjimky, neuděláte úplně dobře. Fyzikální důvody tomu byly. Ani společnost vědců si není přesvědčená o tom, že všechny emisní limity, které jsou stanoveny v batech, jsou vůbec technicky dosažitelné. Nejde obecně o jednotlivé. A konkrétně v případě rtuti a jeho spalování byl ten limit nastaven tak, že není jasné, jestli je vůbec technicky dosažitelný. A asi v tom smyslu se k tomu postavilo ministerstvo životního prostředí, že nejde o to výjimky, ano, ne, prosím pěkně, pokud tam nastavím hranici, že něco nelze dosáhnout a o tom není přesvědčena a neumí to sdělit ani Evropská unie, protože ten proces, kterým proběhl právě třeba určení limitu na rtuť, byl procesně úplně vedle a je napadnutý.
Dokonce se ví o tom, že kontinuální metody měření rtuti jsou naprosto nevěrohodné a už dneska se tomu dává v podstatě pásmo nepřesnosti 50%, tak máme nastavit tedy hranici, že třeba kvůli jedné hodnotě nebudou v provozu ani zdroje toho největšího typu a nejmodernější 660 v Ledvicích. Jde o to, aby byly nastaveny pravidla hry takové, že jsou splnitelné. Tady nejde o to nesnižovat emise, tady o to, aby hranice byly splnitelné, aby to opravdu šlo. A o tomhle tedy opravdu přeskuzím není přesvědčena, toto říkám jménem v podstatě z vědeckého výboru v UGB, kde jsou zástupci vědeckých pracovišť energetických z celé Evropy. Tak děkuji panu Hrdličkovi. Je přihlášená paní Fialová, paní Seitlová. Vy máte věcnou poznámku, prosím. Tak ministerstvo konečně našlo ty pozměňovací návrhy. Tak odvoláváme, co jsme řekli. To znamená, že co se týče batů, tak máme neutrální stanovisko. A teď už paní předsedkyně taky už k tomuto závěru a souhlasné stanovisko máme k pozměňovacímu návrhu paní Evy Fialové, který vlastně ve své podstatě je něco obdobného, jako vy navrhujete s těmi kotlíky, akorát, že my tam máme nesouhlasný, kdežto paní poslankyně Fialová ho tam má, ten pozměňovací návrh, upřesněnější mnohem lépe. Děkuji, paní Fialová. Tak já nebudu tady zpochybňovat, o co nám všem jde. Určitě chceme všichni snižovat emise. Chceme zlepšovat stav ovzduší v celé republice a zásadně v Ústeckém, Moravskoslezském a Středočeském kraji. O tom se asi nebudeme přít, ale pojďme se bavit o cestě, jak k němu dospět všichni společně. A pozměňovací návrh dát výjimky, nepadlo tady rušit lokální topeniště a tak dále. Nepadlo tady, čím je nahradíme, já navazuju na pana Zahradníka. Pokud to směřuje k tomu udělat komunitní nějaký spalovny a tak dále, teď nemáme ani jako výstup, co to způsobí emisně dopadem na zdraví lidí, protože ty nebudou produkovat velký výkon a budou to snižovat jenom dnem, kdy budou v provozu. A tam už nemusí mít velký ocíření, denitrifikace, prachové částice a tak dále. Já jako, mě to tady jenom udivuje, že všichni tady se bavíme o zrušení elektráren, přitom ty jsou navázané na vytápění těch lidí. Co bude dělat těch zhruba 177 tisíc domácností, kteří jsou na to napojeni na vytápění tepla, to jim budeme stavět lokální topeniště? A ty budou přímo nám dýchat ty kouře a ty emise pod nos všem ostatním. Tady vidíme příklad, jak je to v jedné lokalitě, kde jsou topeniště lokální a co to s tím dělá. Jako zamýšlel se někdo tady nad tím? Paní Balcárová. Já bych poděkovala paní kolegyni Fialové za to prohlášení, že nám jde všem o to stejné a hledáme cestu, s tím naprosto souhlasím. A naopak nesouhlasím s tím, že tady mluví o teplárnách, protože ty jsou vlastně v tom mým pozměňovacím návrhu, ty jsou předmětem těch výjimek. Takže spíš bych byla ráda, kdyby jsme tu cestu hledali společně a společně se poslouchali, co říkáme. Děkuji. Reakce paní Fialová. Já jenom na to zareaguju. Ano, já vím, že nejsou předmětem, ale ty elektrárny jsou úzce souvislí s vytápěním některých domácností, to je jejich druhý core business, který jsou na to přímo navázaný. Nebo jako jeden z částí. A jak se teda bude řešit to vytápění těch domácností, když se zruší ty elektrárny, které vytápí? Ano, to by mě zajímalo, tahle ta část. Rovenský. No, já jsem se třeba nad tím zamýšlel samozřejmě. A když se podíváte, tak ty velké systémové elektrárny, které mají vyveden teplný výkon, což zdaleka nejsou všechny, ale bavme se třeba o Prunéřovu, který je v tom skutečně významný, zásobuje nám teplem Chomutov, tak asi nejspíš víte, že na tom celkovém tepelném výkonu té elektrárny
se to teplárenství podílí v jednotkách procent. Z hlediska celkové účinnosti využití paliva, to je samozřejmě obludné. I z vyvedení teplárenského výkonu má průměrnou účinnost 42%. Běžná teplárna má 60 až 70. To znamená, to není teplárenství. Teplárenství je definováno v zákoně. A teďka co s tím, když to zavřu, protože máte pravdu, když zavřu průměřovskou dvojku, tak samozřejmě Chomutov bude potřebovat nějaký jiný zdroj tepla. Tak za prvé dneska už tam máte záložní kotelnu. Každá elektrárna má záložní zdroj, protože ona ji občas musí vypnout, občas musí rekonstruovat. A ku podivu v té době ti lidé se neobejdou bez tepla užitkové vody nebo bez tepla. Takže ty zdroje už tam dneska existují. Překvapivě většinou bývají na uhlí, většinou bývají přes 50 MW, to znamená, není pravda, že by se na ně nevztahovaly ty limity, o kterých mluvíte, že by nemuselo mít odcíření nebo denitrifikaci. A pravda, některé z nich jsou napojené, samozřejmě ten problém je jako významně menší. Zrovna v případě toho průměřova, tam myslím, že ta kotelna je plynová. Ale každopádně rozhodně se nemusíte bát, kdyby ty elektrárny čas od času vypnou, ale ten zdroj toho tepla i teplé užitkové vody tam už dneska existuje. A pokud byste si chtěla jako výrazně tu situaci ještě jako zabezpečit, tak můžete k tomu záložnímu postavit ještě další záložní. Tak, je těch technických je teď hodně, pane Vondráku. Paní Seitlová. Děkuji. Já mám jenom tedy dotaz k té rtuti, o které se tady otevřela debata. Ta otázka zní takto. Ten limit, který my máme, tak nelze dosáhnout s naším palivem, to znamená s naším uhlím, nebo obecně s jakýmkoliv zdrojem. A ta moje otázka souvisí s tím, že teď v poslední době i ve zprávě, myslím o životním prostředí, jsou ty údaje o tom, kolik máme v půdách právě rtuti, velmi tedy zarážející a nedobré. Takže celkově znečištění, jako teď nemyslím o vzduší, ale skutečně toho, co máme v půdách, tutí je poměrně vysoké. Proto se jenom ptám na tuhleto otázku a pak mám ještě jenom jednu takovou poznámku. Ministerstvo se velmi bránilo tomu, že je tedy velmi tedy perspektivně zaměřeno, no nicméně přesto mě mrzí, že věci, které jsme byli dohodnuti, že předloží do další novely, musí být řešeny pozměňovákem. Děkuji paní Fialové, paní poslankyni, že se toho ujala. Beran. Já bych měl nejprve komentář k panu Rovenskému, částečně i k profesoru Moldánovi, protože když si on říkal ten ASEK, ASEK není primárně restriktivní politika, ASEK je politika rozvojová a podívejme se, ve kterých odvětvích tu rozvojovou politiku plníme. Stavíme jadernou elektrárnu? Ne. Máme tady nějaké sítě? Ne. Ten NAP SG je spožděný a neplní se. Stavíme obnovitelné zdroje? Já jsem se vyděsil, když jsem viděl křivky profesora Moldána na posledním semináři, kde v podstatě jediným stimulem byla dotace solárních baronů, jinak v podstatě těmi podmínkami to těm střechařům takzvaným znechocujeme. Ale když se dostaneme zpátky k té fosilní energetice, pakliže jsme tedy v tom konceptu, že část bychom jí měli na nějakou obecnou dobu omezenou dobu ponechat, tak určitě v úvozovkách rozvoj té fosilní energetiky je její ekologizace. Jo, v každém případě jo, ale problém, který tady nezazněl a který mi docela chybí, já teď řeším třeba jednu závodní energetiku, která nespaluje ani uhlí, ale spaluje biomasu. Jo, a ekologizace té vyhlášky, prostě oni mají problém s COčkem a taky s tuhými znečišťujícími látkami. A problém je, že pojďme se dívat na to, že většina těch podnikatelů je poctivých. Jo. Oni rádi budou investovat do té ekologizace těch zařízení, ovšem ten stát by jim měl na nějakou dobu, podobně jako třeba u developerského projektu, kde to máte mezi 10, 15, 20 lety, tak by měl nějakým způsobem zaručit návratnost té investice, aby to mohli udělat. Protože jakmile to neuděláme, tak skončíme u toho dialogu, že na jednu stranu to budeme zakazovat a na druhou stranu ti poctiví podnikatelé, nemluvím o těch nepoctivých, se budou snažit udržet formou nějakého výprodeje a ne ekologické investice. Já si myslím, že v tom je velký problém. Děkuju. Pan Farkač. Děkuji za slovo, dobré dopoledne z mé strany. Zasvaz průmyslu bych rád zareagoval na tu diskuzi o tom, jestli tady máme dostatečnou, nebo jakým způsobem by se promítly zákazy nebo zrušení výjimek z BAT na naší soběstačnost hlediska zásobování teplem. V rámci toho pozměňovacího návrhu je zhruba polovina těch zdrojů určena pro společnou výrobu elektrické energie, tepla. A pane Rovenský, pokud máme záložní zdroje, které jsou na plyn, tak pak sekundárně ten efekt
cenový na spotřebitele, kteří budou vytápět z těch plynových zdrojů, je nespochybnitelný, protože plyn samozřejmě je dražší než uhlí a připomíná mi to fosilní palivo. A obecně tendence je od fosilních paliv ustupovat, čili to také není koncepční řešení. To, co bych rád podotknul, tak je vyjádření pana ministra Hünera na Žofínském fóru zhruba 2 týdny zpátky. Mám tady jeho 2 slajdy, které ukazují plánovaný ústup od uhlí v České republice a vidíme, že do roku 2030 se plánuje s tím, že 5 gigawattů instalované kapacity v uhlí tak jako tak vypneme. Čili my nerozporujeme to, že se od uhlí má odcházet. Ba naopak, my říkáme, zůstaňme v souladu s těmito plány a neřešme to cestou, která je zobrazena na v tomto slajdu, který ukazuje, jaký podíl uhelných elektráren dnes plní ty limity stanovené BATy. A vidíme, že u SO2 se jedná pouze o několik zdrojů. Cituji slide pana ministra Hünera. Takže skutečně nechme prostor pro přirozený vývoj té energetiky, tak, jak to stanovují ty strategické dokumenty. Nechme je naplňovat tak, jak se toho pan ministr stále drží. A prosím, nemějme tady překotné návrhy na dramatický ústup od uhlí, protože k němu stejně v roce 2030 tak jako tak a v následujících letech dojde. To, co bych chtěl rád, ať mi chtěl za Svaz průmyslu tu debatu uzavřít, tak bych rád řekl, že my chceme být určitě u debat o zlepšování kvality ovzduší a proto si myslím, že i do budoucna bychom si zasloužili důstojnější místo než jenom po boku, protože je to svým způsobem debata o průmyslu a o praxi v ochraně ovzduší, ale bohužel ten průmysl má možnost jenom připomínkovat vyjádření ostatních, ale nemá prostor pro vlastní referát a myslím si, že minimálně jako účastní tripartity bychom si to zasloužili. Takže tímto děkuji všem za pozornost a mému krátkému komentáři. Pan Schiller, pokud chce vstoupit do debaty. Tak jestli dovolíte, a jestli si to můžu já dovolit, tak abych vám ten prostor dal. Já z té pozice podvýboru pro technickou ochranu přírody bych chtěl takovýto seminář udělat. Vidím, že tenhle ten seminář, který je teď svolán, tak je přínosem, ale myslím si, že by právě, a teď to tady zaznělo, měly být vyslechnuty obě strany, mělo by to být jednostranné. Bohužel škoda, že jsme to připravili tak rychle, že k tomu nemohlo dojít, ale určitě si myslím, že ten prostor dostanete, nějakým stylem to připravíme spolu s paní předsedkyní, asi určitě jí požádám, takže něco takového připravíme. A já teď ještě k panu Rovenskému, a tady už to zaznělo. Ty elektrárny, dá se říct, že 6 nebo 8 z nich je na výrobu elektřiny a tepla. Nikdo to asi nespochybňuje, ale vy jste tady neřekl základní věc, že je tam využíváno to teplo víceméně jakoby odpadní, jakože to je prostě při výrobě elektřiny využívají to teplo. Potom to, co je vlastně to zbytkové, a když zavřeme teda tento zdroj, budeme stavět nový, jak vy jste říkal, bude se zálohou a ta záloha bude mít další zálohu. Co bude ta záloha, co bude spalovat? Bude na plyn, bude na uhlí znova, nebo bude na dřevo, nebo na sluníčko, nebo čím to budeme zálohovat? Aby jsme neudělali víc záloh a nebudeme mít zavrané celé území zálohama, kdyby náhodou něco, a jestli to nebude mít možná spíš opačný efekt. Reakce pana Rovenské. No, to je poměrně jednoduché. Místo jednoho zdroje s instalovaným výkonem 1000 MW na uhlí budete mít zdroj na skutečně kombinovanou výrobu elektřiny a tepla. To znamená, že tam ten poměr bude zhruba 50 na 50, ne 90 k 10, který bude třeba 50 MW. To znamená, bratru 20x tak menší. A to vám na zásobování toho sousedního města stačí. A ten potom může být zálohován plynem, který budete zapínat, no, možná nikdy. Jo. Ale ve skutečnosti to, o čem se bavíme, to teplo, které potřebujete do těch domácností dostat, jako odpovídá 20 násobně menšímu výkonu, než který má dneska ta elektrárna. To je skutečně jako, bych to přirovnal k tomu, že byste do práce jezdil buldozerem. To se prostě opravdu nevyplácí. Pane Schillere. Já si můžu reagovat, já jsem se nějaký čas teplárenstvím, dá se říct, živil v Mostě. Vím, máme tam teplárnu a vím, co to je, když odstavíte jeden zdroj, který odebíral to teplo. Vím, co to udělalo s celou sítí. Skutečně s celou sítí to zahýbalo takovým stylem, že jsme nemohli vyregulovat ostatní domy, aby skutečně měli teplo. Protože najednou byl nadbytek toho, což bylo hrozný, ta sítě na něco počítána, pořád si myslím, a schvalovali jsme, myslím, že před 2 lety na Městě energetickou koncepci. Pořád jsme se shodli.
shodne na tom, že centrální vytápění je to nejlepší pro naši oblast z hlediska prostě i právě těch emisí a takových věcí. A myslím si, že právě pokud se změní nějakým stylem takové to dodávání, že to nebude nic levného, nebude to 100%. Ano, jsme zase u toho, chceme lepší životní prostředí a za jakou cenu. To je prostě, a to si myslím, že právě takhle na takovémto semináři mělo zaznít a právě s obou stran. Takže říkám, pojďme to nějakým stylem napravit a vyslechněme i tu druhou stranu. Myslím si, že tak jako máme argumenty tady všichni, že ano, shodujeme se všichni, chceme zdravější životní prostředí, čistší, ale pojďme vyslechnout i tu druhou stranu, za jakou cenu to bude. A jestli doopravdy ta cena je taková, že ji můžeme akceptovat a že vůbec jí jsme schopni vůbec jakoby dát tu cenu. No, děkuju. Chce někdo reagovat? Chce se někdo přihlásit, prosím? Já jsem měl to víc, paní senátorka se ptala. Prosím, je to problém všech tří zemí, které byly uvedeny v podstatě na základě kterých hodnot se tvořila limit na rtuť. Je to jak Německo, tak Polsko, tak my. Jiné hodnoty tam pro hnědé uhlí brány nebyly. Bohužel ta hodnoty, které ty nejnižší byly nevěrohodné. To je celý problém. Nejde tam, tam emisní limit je na 7 mikrogramech, zhruba 9 se dá dosáhnout, ano. Tam je ten problém, jestli to Evropská unie, ten proces byl napaden, jestli to, jako to změní, to je jiná věc a nemůžeme si zavřít vrata, když to nejde dosáhnout a jde o diferenci, že jo. Jiná věc je, pan Rovenský nás tady krmí drobnými nepřesnostmi, abych prosil, abych ukázal teplárnu, která má teplárnu neprůmyslovou, netechnologickou, která má průměrnou roční účinnost 70%, ať mi ukáže. Já ji chci vidět. Pan Rovenský reaguje. Jsme se bavili o teplárenství jako takovém. Jako samozřejmě jako máte pravdu, že v průběhu těch ročních výkonů, tak tam ta účinnost je menší. Já se zbavil běžné účinnosti pro zařízení jako v optimálním režimu, v nominálním výkonu, ne za celý rok. Upřímně řečeno, kdybychom to přepočítali, tak se také dostaneme k trošku jiným číslu, než je 42%. Pak reakce pana Hrdličky. Krátce prosím, kdybych chtěl reagovat stejně jako pan Rovenský, tak řeknu, že za prvé elektrárna Prunéřov 2, ekologické aktivity zdržovaly 7 roků rekonstrukci na vyšší účinnost. Za tu dobu se tam spálo navíc 7 milionů tun uhlí, který se spálit vůbec nemuselo. To je primo. Sekundo, samozřejmě je to úplně jiných emisích původní elektrárny Prunéřov 2 a dnešní i inovované. Tak je druhá věc. Pak, kdybych chtěl reagovat jako stejnými argumenty, tak ten blok, který jede v tom teplárenském režimu pro vytápění Chomutova, tak prosím pěkně, ten dosahuje špičkově zimně 63%. Ale prosím, to není žádný argument, ta průměrná účinnost je úplně jde jinde. Tak další přihláška do diskuse. Tak pokud se nikdo nehlásí, tak jsme stáhli tu ztrátu, kterou jsme měli časovou, a já bych poprosil paní předsedkyni Danu Balcarovou o závěrečné slovo. Tak já děkuji všem účastníkům, hostům, diskutujícím a přednášejícím. Jsem moc ráda, že ta debata byla hodně otevřená. Slyšeli jsme tady hodně názorů z různých skupin zájmových, z veřejné správy. Děkuji moc za to a myslím si, že to je otevření té diskuze, která samozřejmě se neotevřela se teď. Diskutuje se už dlouho. Tohle vlastně je pro nás impuls, že tady máme novelu zákona o ochraně ovzduší. Máme tady pozměňovací návrhy a pojďme se o tom bavit dál. Takže děkuji všem za účast a příspěvky do diskuze. Naschledanou.